Vítám vás všechny u dalšího videa. Dneska tady mám další video z Brawl Stars a dneska pro vás mám připravený hodně velký unboxing. Proč jsem řekl unboxing? Opening, otvíračku. Kopněte mi like, kopněte mi odběr, dejte mi follow na Instagram a děkuji všem členům za to, že mě podporujou. Jdeme se vrhnout do dnešního videa. Ano, čtu si komentáře od vás a všiml jsem se, že mi tam píšete, že ty úvody zbytečně zdržuju, protože všichni víte, že mi máte dát like a přihlásit odběr, že jo. Takže jsem si řekl, že to dneska přeskočím a rovnou se vrhneme na dnešní opening. Mám tady megabox za 8000 pohárků. Za chvilku budeme otvírat megabox za 9000 pohárků. To si nechám nejspíš na nějaký další videjko. A pak tam mám dva malý brawl boxy, nějaký odměny mezi tím, 34 malých boxů a potom mám, prosím pěkně, 8422 star pointů a tyhle ty pointy chci vložit do megaboxu. I když se bojím, že vlastně ta special offerka je tady od toho, abych si koupil ten megabox jenom jeden za těch 1500 star pointů. Kdybych jich mohl koupit víc, tak jich tady koupím 5 z té jedné offerky, ale nevím, jestli je to vůbec možný. Každopádně na účtu mám 35 coinů a už fakt nutně potřebuju nějaký coiny, abych mohl něco konečně upgradeovat. Protože když se koukneme na můj účet, tak můžu upgradenout Rika za 1250 na max, můžu upgradenout Piper, můžu upgradenout Franka, to je všechno. A prostě hrozně potřebuju coiny a myslím, že tohle je řešení, jak se k ním zase po nějaký té době dostat. Takže jdeme se vrhnout na dnešní opening. Jediný, co mi může padnout, je prosím pěkně Star Power na Spikea a potom už jenom Leon a nebo Crow. Jsem fakt zvědavý, brutálně zvědavý. Jdeme na dnešní opening. Začneme asi tím megaboxem. Uděláme to dneska obráceně. Takže začneme megaboxem, co to máme za 8000 pohárků. Právě jsem zjistil, že mi neběželo nahrávání obrazovky. Pane bože, ještě že jsem si všiml tak brzo. Tyve, kdybych si všiml po openingu, tak vám říkám, tamhle je okno. Proskočím jim, fakt. 238 coinů, Dynamike, Jean, 8-bit, vzpomněl jsem si, jak se jmenuje, 8-bit, Jesse a nakonec Frank. 5 event ticketů k tomu a 3 gemy. Pak tady máme 25 powerpointů, který můžu přiřadit k nějakému brawlerovi. Kdo to dneska bude? Dám je Bibině, protože si přeju, aby Bibina ušla na další rank. Už mě mrzí, jaký mám jenom snad na 5 nebo na 6, takže jsem to dal jí. Pak tady máme brawl box malej, nic special, prostě jsem to proklikal, 150 coinů. Potřebuju další brawl box, 200 token doubleru. Pane bože, vy jste nevěřili, jak dlouho můj účet nespatřil světlo token doubleru. Bože, to mi tak chybělo všechno tohle. Přitom se bavíme třeba jenom o dvou týdnech, jo, kdy jsem prostě měl takovou slabší chvilku a sbíral jsem jenom čestky zatímco bych nějak posunoval svůj účet. Tak mám vždycky jenom, když čekám na opening. Pak je tady teda v shopu megabox za 1500 star pointů. To je docela jako hodně, ale já to dám radši do čestky než do nějakého skinu. 246 coinů, 12x 8-bit, 20x Frank, 36x Jean, 40x Jesse, v poslední řadě 71x Shelly. 3 event tikety a 6 gemů k tomu. Já jsem ho fakt chtěl koupit víckrát ten megabox. Ale jako napadlo mě to, no, až když jsem zapl video, tak jsem si myslel, že tohle video nazvu největší megabox opening v historii mého kanálu, nebo tak něco. Nakonec tady jsou ty megaboxy jenom 2, což je pěkně ubohý. Otevřeme si teda ještě ten big box za 500 star pointů. 81 coinů, 8-bit, Piper, Poco, event tikety, 200 token doublerů a 3 gemy. Musím říct, že ten bonus se tady povedl víc jak samotná čestka. A upřímně, jsem snad v životě nedostal, co si já takhle pamatuju z blízký minulosti, ne budoucnosti, pane bože, tak jsem nikdy nedostal 3 bonus itemy. Jakože fakt všechny. To je brutální. Děkuju za všechno. Nic zajímavého, vůbec nic, budu to proklikávat. Buď něco padne nebo nic. Star Power by byla super, protože bych ji na Spikeovi uplatnil víc než tu, kterou mám teďka. A kdybych dostal Leona, tak se asi počudám, ale natáčet vám to nebudu, kdyby se tak náhodou stalo. To už mám asi 600 token doubleru, bože, za pár čestek. Mě tady fakt teďka padly dvakrát zase. Úžasný. Konečně budu mít zase z čeho dělat příští openingy. Openingy jsou asi úplně nejoblíbenější content, který prostě z Brawl Stars dělám. Opravdu, to mě třeba baví víc než updaty, víc než normální prostě hraní. Openingy jsou prostě super, protože se vždycky na svém účtu pak nějakým způsobem posunu. Stále nic jako extra zajímavého. Docela to proklikám, jsem docela jako rychlej. Po téhle týčce upgradenu Rika. A jdu na to. Protože když teďka upgradenu Rika, tak se mi odemknul Star Powery, což ještě teďka jsem si odemknul možnost zisku nějakého Star Poweru. Všechny moje coiny jsou zase pryč, mám jich 8, ale Rico byl brawler, který jsem chtěl 100% upgradenout na další level a Rico má úplně úžasnou Star Power Super Bouncy. Doufám, že se mi povede ji získat, ať už v tomhle nebo v příštím openingu, protože mám ji fakt si ukázat. 17 šestek ještě dost velká šance na to, aby mi něco zajímavého padlo. Spousta event ticketů mi tady dneska padá. I coinům se docela daří, jestli teďka padly po 50kách, i pár 70kách jsem tady dneska už zahlíd. 11 šestek!
bože, já jsem tak nadšenej, to byste nevěřili. Já jsem věděl, proč mám toho Rika upgradenout a až potom se vrhnout na ten velký opening. Já jsem věděl, proč dát prostě přednost tomu upgradeu. Star Power, kterou jsem si strašně, strašně moc přál, úplně nejvíc opravdu ze všech, protože je úžasná a v dnešním videu si ji na Max Rikovi ukážeme. Bože, já jsem tak nadšený, to není možný. Je poslední 10 čestek, teďka už ten Leon nemusí padnout, mě to vůbec vadit nebude. Protože já jsem šťastný jako lečo. Už mám 41 tiketů, běží nějaký special event? Neběží, bohužel neběží. Nikdy nemám štěstí na to, abych se zrovna podíval, kdy běží. 5 gemů, parádní. Poslední Brawl Box. Tyk a Tara. 5 powerpointů a 6 powerpointů. To je 15 coinů, to je úplně nejhorší štěstí, jakou jsem na závěr mohl dostat. Zajímá mě, jakou šanci mám, že mi padne nějaká legenda. Už je velká ta šance, už je fakt jako hodně velká, protože mě žádná karta, dá se říct, nepadla strašně dlouho. 0,0864%, ale to je strašně vysoká šance, protože to znamená, že už je to skoro 0,1%. A jo, pořád je to 1 z 1000 boxů, je to tak, bože můj? 1 z 1000 boxů, ale to je pořád dost dobrá šance a dost velká šance, jak víte, já jsem velký lekr na tyhle ty věci. Ať už by padl Crow nebo Leon, já bych byl velice šťastný za cokoliv, protože legendárku jsme na Brawl Stars už fakt dlouho neměli. A máme tady Jessie, na kterou absolutně nemám, máme tady Franka, na kterou absolutně nemám a máme tady Piper, na kterou mám a vyplácám si tím poslední svoje peníze, ale jo, jdem na to, baby. Máme tady teda Star Power Super Bounce. V moment, kdy se Rickovi střely odrazí, získají větší damage, naberou, mám pocit, i na rychlosti. Prostě já vám to musím ukázat, to je tak úžasná věc. Já vám to předvedu. V moment, kdy se odrazí, začnou takhle svítit, mám pocit, že jsou i rychlejší a dávají větší damage. A jak můžete vidět, tady tomu Crowovi to docela jako ubralo. Ale OK, měl bych se jako jít vyhýlovat. Měl bych se jít vyhýlovat, takže se tady schovám za tu čestku, ona mě nebude moc. A já ho zabiju. No, nesnáším nový update, protože jsem byl fakt nadšený, že mám rank 20 a že jsem na maxu. A teďka tady vyskočilo prostě jenom 511 550. Běž si hezky až na rank 35, který jsme teďka přidali do hry. Takže tahle hra se taky vlastně nestala, to je bomba, no. Tak jo, v klidu si vezmu čestku, nebudu se znervozňovat žádným pitomým Crowem. Ani tady Hlens Brokem, který si myslí, že je asi úplně neviditelný? Ne, to je Shelly. Ale proč tam stojí? Tf, má tady čestku, proč si nevzal? A když to udělám takhle přes ten odraz, budu to pak mít jakoby... Jo, pak je to sbírání rychlejší, protože ty bullety mají vlastně za každý odraz plus 100 damage. Což když pak na týpka od vás letí 10 bulletů, tak je to docela znám. Snín, je to Bibi nebo je to Bule? Já jsem viděl jenom Háro, tak nevím teďka. Ježi, on je furt tady, já myslím, že utekla, panebože, pryč. Pak je tady Crow a je tu Leon, jsem obklíčený legendárkama, no, potěž pánbu, přijde on, že jo, puc. No, teď dostal, co? Chceš vájit, co? Já taky docela musím se vyhýlovat, protože už se po druhé nenechám zabít Crow. Já to Crowa zabiju, pane bože! Já mám pocit, že v moment, kdy získáte Star Power a nějakým způsobem vyupgradujete svého brawlera, tak se hra tak šestinásobí, co se obtížnost. Nejrychlejší způsob na zničení čestky, hopla. I když jako Riko stejně sundá čestku na 3 nabití. Ne, další Riko v zádech, pane bože! Proč já se vždycky dostanu do sendviče? Proč já se vždycky dostanu do zásadního sendviče? Fakt se soustředím teďka. Krásný střed, na kterém nejspíš nikdo není, tak já si teda vyberu ty čestky, když je nikdo nechce, jdu pryč, protože s Leonem se tady na středu fakt prát nechci, rovno ho odhalím tady ty šelině, a je jí to jedno, Rose si jde pro čestku a já jdu pryč ze středu, protože se tady zase stává sandwich a já nechci být v tom sandwichi to maso, já budu bulka třeba, jo? Šeli, to jsi mohla přijít blíž, to abych tě ještě klepnul. Nazdar, jak můžeš přežít, proč to přežil, bože můj, nenávidím tě. Zabij ho tam, poraď si s ním, hele. Nebo ho zabiju já, ne, já ho nezabiju, ona si půjde proto, takže to přežiju chvilku a to někde zakempím, protože jsem pěkně podělaný. Yes! Vyhrál jsem ten fight. A teďka, kdo z koho, že jo? Máme tady Prima, mě, Shellynu a ještě tady někdo čtvrtý, já o tom nevím. A já budu stát takhle povzdálí, jo, a budu si udržovat odstup. A někoho dodělám. Hezky, střed dostane meteor, takže vlastně teďka už tam nikdo nebude moc takhle kempit odporně. A jsme tu poslední tři. Primo. Já si myslím, že mám docela jako šanci, pokud se tyhle dva nestýmujou. Ale já pomáhám tomu Primovi, i když jako samozřejmě mám v plánu ho zabít, jo, ale teďka pomáhám Primovi.
Tak pojďte sráči, tak pojďte sráči. Ne, 300 HP! 300 HP a byl by dole. Každopádně, druhé místo, 8 pohárků. Myslím si, že jsem vám předvedl, jak tahle Star Power funguje. Myslím si, že jsem vás provedl celým tímhle videem úplně odborně. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, 8800 pohárků, paráda. Za chvilinko máme Megabox. Otevřu si ještě tu jednu čestku, tam bude ten Leon, pojď. No to by se mnou fakt jako seklo už. Děkuji vám strašně moc za zhlídnutí tohle z toho videa. Pokud se vám líbilo, rozhodně víte, co máte dělat. I ty konce dneska nebudu dělat tak dlouhý a ukecený. Těším se na vás zase další videa a ahoj. Way long and then I'm used to.